tak nějak přemýšlel. No, povídej. Ty starosti okolo bratrance, že jo, jak nás neužil. My jsme mohli na něj vymyslet nějakou les, ne? Co říkáš? Za to, co nám prováděl jako furt. Že tě chtěl otrávit, tyjo. Kvůli němu si zaspal na pohřeb otce. Furt to posleboval při každé příležitosti. Ano, přesně tak. I na svatbě, co jsem slyšel. No, měli jsme něco tady vymyslet. No, takže já nevím. Mohli bychom teda něco si nacvičit, jakože by si třeba odešel a já bych se ho zavolal a něco bychom mu nakukali, aby jsme ho dostali na kolena. Vlastně, jo, chápu to. Co říkáš? Jo, pak třeba přijdu někdy, já taky mu něco nakukám, to vám chtěla jako něco můžu říct. Takovou. Dobře. Tak jo, tak běž. Musíme to, dobře. Majstrštyk k noze! Co pak? Jsi velký vůdce? Majstrštyk. Potřebuju si s tebou o něčem popovídat. Dobrá, tak Jde o takovou maličkost. Jelikož jsme trošku s bratrem rozhádaní, protože on je úplně neschopný. On je hrozný tele, jo, je už úplně den na nervy, já jsem úplně z něho vyřízený. Já se ti nedivím. Nevím, co mám dělat, jak mi radši narval hlavu do kadiboudy. Protože to je hrozný s ním. Namyšlenej, hele, víš ty co? Já ho potřeboval tak nějak pomoct, víš? Ty jsi potřeboval pomoct. Ty jsi takový rozumnej. Viď, že jo? No. Jediný člověk, na kterýho se můžu spolehnout, asi tady bych Já si řekl. taky myslím. Hele, já jsem tak nějak prohledával svým kmenem okolí. Jsme za symbolem, něco málo jsme našli. Takže já bych ti pověděl část. Básně. Ano, něco, co by ti mohlo pomoct. Co by mě mohlo pomoct. Nám mohlo pomoct. Ano, nám. Jsme jedna rodina. Přesně jak říkáš. Takže já ti teda povím část té básně, ano? Takže je to takhle. Pírko letí do nebe, kožešina od tebe, prsten na své ruce máš. Doufám, že si to budeš pamatovat, jo? No, asi nebudu, ale pomůže mi to, dobrá. Prsten na svý ruce máš, dobrá. Dobře, takže jsme domluveni. Tak Teda. jsme domluveni. Já ti teda děkuju. Já tobě taky. Bratr blbej! Ale to je ono. Jo, sami. Majstrštyk? Ale ahoj. Ty tady děláš jako sám? No, přehraboval jsem tady štěrk. Koukám, užitečná práce? Co potřebuješ? Chtěl jsem se chtěl popovídat o svým bratrovi. Po svém bratrovi. No jo, jsme To je mi rozhádaný. náhodička. No, jsme rozhádaný. Jste rozhádaný. No. Ale on kdyby nebyl tak zabedněný. Tak už dávno ten symbol máme, kdyby se to dali dohromady, tak už dávno jsme na cestě. Možná už bychom šli zpátky z té cesty. No, já znám část básničky. Ale, No, znáš část básničky. přesně tak. Proč mi to neřekli dřív? Jsme jedna rodina. Tak, zrovna ty. No to je taky komplikovaný. Dobrá, tak povídej. Kámen bratrovi dáš. Amulet smrti krky zdobí. Náčelník po lese s nožem chodí. A nevím, furt si říkám, že to bude kousek někde tady od tam hora. Kousek? Já Jakým tady, směrem? Tady tím směrem bych řekl tak 30, možná 40 bezvaných kroků. 30-40 říkáš. Přibližně, tady tím směrem bych řekl, že to bude. 30-40, tady tím směrem. Dobrá. Co takhle, kdybychom si tam večer třeba, až bude slunce, na východě, sešli. Budeš spíš na západě? Takhle. Já jsem měl vždycky v té orientaci problémy. Můžeme to zkusit. Tak jo, takže se večer sejdeme. Dobře. Dobře, tak domluvíme. Děkuju. Až večer. Paráda! Je všechno. Dat nepotřebuju. Můžu si pro tu sošku sám. Symboly, to bude hračka. Tak vyrazíme na cestu. Žádnej večer. Jděte prosím za majstrštykem. A kmen zůstává tady ještě. Kmen. Ke mně.
máme.